OK, takže čus, já jsem Marek a vítám tady u toho dalšího videa. Dneska se nacházíme zase a opět v domě kanibala, neboli v domě prostě, kde se stala nejenom jedna vražda. Jo. Vlastně, jak jste mohli vidět už u Romana, tak vlastně koluje tady i to, že vlastně jakoby tady byla vyvražděna celá nějaká rodina. Takže nečekal jsem to, že prostě tady k tomu baráku bude jakoby víc takových událostí, jo. Což je jako každopádně prostě víc jakoby drastický. A potom, co jste viděli tu přespávačku, jak jsem tady prostě přespával, tak už jsem si řekl, že se prostě tady na to místo nevydám. Ale něco mi říká, že se mám jít podívat nahoru. Já jsem vlastně, když jsme tady točili ještě předtím, tak jsme se vlastně nebyli podívat nahoře, kde je ta půda a ještě jakoby, jak tam jsou takový ty schody, jak se říká, s odskokem, tak vlastně já jsem ještě po těch schodech nevylez až nahoru a nedostal jsem se do té zadní části tady toho domu. Takže chtěl bych se tam dneska podívat a můžete vidět, jsem tady zase sám a nechtěl bych tady přijít k nějakému úrazu nebo prostě k něčemu horšímu než v minulém videu. Tam vlastně jste mohli vidět, že prostě se rozrazily ty dveře. Ještě v té stejné místnosti ty dveře vlastně vylítly dvakrát. Jo. Jednou, jak jsme tady přespávali vlastně, to bylo někdy na jaře, a po druhý, když jsem tady přespával sám. Jinak většina lidí vlastně tady ten barák může znát pod pojmem tragický dům, protože se tady stala nejenom jedna tragédie, že jo? Takže to jenom, aby jsme byli jako trošku v obraze, jak se říká. A já bych to nějak jakoby zbytečně neokecával, jenom tady prostě nechci být nějak dlouho, jo? Venku je tma, teď to nejde vidět, tady jsou vlastně zadělaný ty okna, ale fakt už je jako venku tma, je večer a potom, co se mi tady stalo, když jsem tady na tom místě přespával, tak tady prostě už nechci být třeba, nevím, dejme tomu 2-3 hodiny vůbec. Dneska tady něco jenom potočíme, projdeme ten barák nahoře, protože to mě sem jediný táhne, prostě projít ten barák nahoře, kde jsme ještě spolu nebyli, jo. Takže a ještě pro ty lidi, co třeba píšou do komentářů, že mluvím vlastně v množném čísle, tak já mluvím jakoby s váma, jo. Řeknu třeba, že prostě půjdeme se podívat nahoru, půjdeme se podívat dolů, chápete, prostě komunikuju s váma, dá se říct takhle. To je jenom pro ty lidi, co třeba píšou do těch komentářů, že prostě furt jako mluvím v tom množném čísle, jo, takže asi tak. A jinak ještě bych chtěl podotknout, že tady to už je fakt jako úplně poslední video tady z toho tragického domu, lomítko domu kanibala, jo. Fakt už je to poslední video, co tady natáčím. Protože to, co se tady stalo, prostě už prostě jako na to nemám koule, jak se říká, už prostě nemám na to vajce, prostě tady dám natáčet nějaký ty videa, jo. Takže jestli, jinak teď mám zase v dohledu nějakou přespávačku, takže jestli chcete další přespání, kde budu samozřejmě sám, tak sem dejte 5000 lajků a nebudu ještě jakoby nějak napovídat, o co se bude jednat, jo, v té přespávačce, ale jenom tak, jestli chcete další přespání, tak sem dejte 5000 lajků. Jinak určitě sledujte můj Instagram, máte ho někde tady. Všichni si tohleto video dávejte na Instagram do Instastories a označujte tam můj Instagram, OK? Takže to bude všechno, my jdeme na to a zatím. Takže lidi, teď bych šel jako přímo nahoru. Svítr, ty vole. Se půjdem podívat teda nahoru. Pak bych vzal ten sklad. Ty vole. Tady vlastně jsem si udělal takovou zase tu svoji základnu, jak se říká. Tady mám věci, že jo. Půjdem nahoru teda se podívat. Nechci nic říkat, ale ta židla je jinak, než byla předtím. Protože když já jsem tady přespával, tak ty židle byly opřený tamhle o to dřevěný. A bylo vedle sebe, že jo. Jako je dost možný, že prostě se někdo chodí chrápat, ale těžko říct, jo. Nic, pan se teda podívat nahoru, jak jsem říkal. Tak vlastně se otevřely ty vrátka, že jo. V minulém videu. Ale to je to fakt jako zvláštní, protože můžete vidět, že tady prostě nic není, jo. Já když to projdu, nechci tady moc chodit. Díra jako svině. A fakt jako když já to tady projdu, je tady ghost. Což je? Je normálně ghost. What the fuck? Divný, ne?
tady chcípla nějaká kočka nebo něco. Ty. A tady jako už fakt nechci moc chodit, protože ta podlaha, ty vole, nic moc. Ale fakt jako vidíte, že tady žádný okno není, kudy by sem táhlo. Ale tak prostě jako fakt zvláštní, ty vole. Může to být samozřejmě od nějaký kočky, co tady chcípla, nebo prostě... Jsem jako zvědavý, co tady najdu dál, ty vole. Fakt je to jako nebezpečný, protože ty schody nedrží, jo. Prostě to jde vidět tady, že to nedrží moc. A já bych se chtěl podívat tamhle takhle dozadu, protože tam jsme ještě nebyli a nebyli jsme ani na půdě, jo. Takže já to teď hecnu a doufám, že to nespadne. Když se to spadne, tak tady to video nevidíte. Ful, to je hodně crazy, jo. No. Tady jako můžete vidět, že to je fakt rozbouraný. Já už teď koukám ven takhle. Ta střecha je úplně v hajzlu. Takže já to nějak musím rychle proběhnout, ty vole. Nerad bych tady zůstal. No. Tady jako už prostě jde vidět ven. Tak tady jsou nějaký postele ještě, lidi. Jako moc nechci stoupat tady na tu podlahu, protože nevím, jak to dopadá pod ní. Teď možná se nacházím nad tou společenskou místností. Tady jsou nějaké šuplíky. Místo mám dost divný pocit, kort jako když jste tady sami prostě. Stáň, co slyšel zádu. Co to bylo? To je vlastně rozbitý okno, tamhle to je otevřený celý. Se něco slyšel vzadu. Krávo, co to bylo? Já se musím podívat, protože mě to zajímá. Nějaká kočka nebo něco, ale... Nevím, čemu bych to jako přirovnal, ten zvuk. Něco jako... Tak, tady to. Něco takovýho prostě. A co s tím je? Se mi to z ničeho nic vyplo, lidi, teď. Skvěle. Dnes to je tou zimou, protože jako je strašná zima. Nic, půjdeme. Něco slyším. Nic, půjdeme se podívat toho sklepa. Zabuchly tady ty dveře. To byly ty dole. Fuj. Tyvka. Fuj.
A my se právě se zabuchly tady ty dveře, protože jsem to chtěl rychle natočit. A to byly ty dole, stopro. Fuj. Píčo. Kurva. Dobrde, co to bylo? Co to bylo? Já tam mám všechny moje věci. To je tam z toho místa. Přímo tam. Vole. To není možný. Tam někdo musí být, jo? Fakt jako někdo musí být. Jediné, říkejte mi, že tam nikdo není. Já se teď nedostanu pro ty věci, že jo? Fuh. Fuj. Dobrdele. Nejhorší je na tom, že jsem tady sám prostě. A navíc mám teď už se... Začal mu ta hlava jako svině. Fuj. Se tam musím dostat ty věci. Se za těma dveřma. Jestli tam někdo je, tak to je prdeli, že jo, protože já už jsem nám tady teleskop. Čekám mít ty vole teď. A je to mám svoje věci, že jo, za těma dveřma. Vidíte, teď jsem v tom sklepě. A nevím, jak se mám dostat jakoby na...
nahoru. Jestli tam někdo je, tak jsem prostě v prdeli. Jsem zatím v pohodě jako. Já si myslím, že když půjdu nahoru, tak to začne znova. Fakt jako, já tam mám všechny moje věci, že jo, hlavně. Pořádku, ruce. Lidi, já se budu prostě otevřít ty dveře. Tady tu židli dám pryč, židli dám. Protože to šlo celou dobu tady odtaď prostě, tady odsud. Je dost prostě možný, že to někdo bude. Nikdo tady není. Nikdo. Se musím chvíli zpamatovat. Já se vezmu za chvíli. Ale vůbec jako z toho prostě nemám z toho dobrý pocit. Furt jako prostě tady slyším nějaký rány. Teď jsem dával cigáru, protože jsem to musel rozdechat. Abych to asi utnul, protože já tady nemůžu být. Prostě já nemůžu tady být. Ať prostě se to někomu líbí nebo nelíbí, prostě já balím věci a půjdu odsaď. A tohle je fakt jako poslední video tady z toho baráku. Protože to, co jsem tady zažil, když jsem tady přespával, to, co jsem tady zažil dneska. Nic lidi. Určitě vyhypujte tady to video, protože tohle je fakt jako něco neskutečného. A fakt jako šílený. Určitě sledujte Instagram, máte ho někde tady, já nemůžu už ani mluvit. Tyvo. A jestli chcete další přespávačku, tak sem dejte určitě aspoň 5000 lajků, protože masakr. Dveře, ty vole, zase. Po několikátý. Nejde otevřít, jo? Jenom...
úplně z prdele, ty dveře prostě nejdou otevřít. Prostě nejde, vole. To je přivrtaný, že jo, ty okna jsou prostě přivrtaný. Pič. No. To je prostě přivrtaný. Tady se pohřežu, jestli do toho šánu. A tohle, to nevím, jako... Prděle, ty vole. Co to je, ty vole, tady? To je taky přibitý, jak svině, že jo? Ze mě někdo teď dělá prdo. Hej. Jakože... Světlo. Kurva, jak ty dveře mohly jako být zavřený. Nebo jako zavřený, prostě oni nešli otevřít, že ho to někdo prostě musel držet vzadu. Z druhé strany. No. Přijde jako pičovina prostě. Hej, tak ale... Ty nevím, jestli ta židla je furt stejně, jak byla. No jako... Já balím věci a jdu prostě. Všechno. Teď se nebudu už, ale... Dva se s tím ne. Nic. Já to vypnu, zabalím věci a jdu odsaď prostě. Tady nebudu tady.